Čau všichni, zdravím vás Aras.cz u deváté části nahoru The Sims 3 do budoucnosti. Už jsem chtěl říct studentský život, ale řekla. Takže v minulé části jsme se vytvořili nového plambota, který se jmenuje Frozen 21, je to správně, který má za vlastnost, nebo dovednost vaření, jajs. Celý kuchař a schopný uklízeč. Takže, nasad energii, no, co to dělá, ne. Bude teda hned podávat snídaní hokou a meletu. Andy byl, myslím si, že v nemocnici s tím něčím, teďka si nemůže vzpomenout čím. A ještě jedna věc, psal jsem to i v The Sims 2 mazlíčci. Pro jistotu to řeknu ještě jednou, a to, že prostě mezi The Sims 3 studentský život a do budoucnosti bude The Sims 2 mazlíčky, mazlíčci, který to chtěl Patrikové LP nebo Let's Play, LP nebo já nevím, jak se to přijde, nejsem prostě našel, ne, nejsem moc dobrý v tom, nejsem prostě moc dobrý v češtině. Takže koukáme, který plambot vaří. Pokud se to bude osekat, zase omlouvám, jako vždy. A mi se strašně líbí ta kulička. Ne. Ale mně se ten celkově ten plambot docela líbí, myslím si, že se mi trošku povede, i když mohl být lepší, ale to nevadí. Jinak všichni spěj. Shut the fuck up. Deaktivovat, může taky deaktivovat, deaktivovat portál. Samozřejmě v této části budu se určitě rozhodnu. Teda budeme dělat to, že budeme měnit budoucnost, no, dystopickou, nebo já nevím, jak se to teďka čte. Nebo si můžu vlastně podívat. Na dystopickou, jo. Na kterou budeme přeměňovat. To bude určitě Andy, ale až se to stane, což bude 12.13. Tak. A kvalita dobrá. Wow, to vypadá chutně. Dál bych si. Takže dáme do ledničky. Aspoň nám bude vařit. Ten několik naklikám nějaký dobroty. A já to teda střihnu, než se někdo probudí, protože nebudeme přece se dívat, jak plambot prostě vaří, takže zatím. Tak a Diana, jo, se probudila, takže se dá palačinky a půjde do školy. Myslím si, že žádného kamaráda nemá. A bude se teda seznamovat a má vůbec domácí úkol hotový. Yes. Super. Tak. Plambot nám udělal připravit hamburger. No. Nic nemáme, já nevím, co s tím plombotem, jako fakt, nabité je jedině vařit a uklízet. Tak ustal, co tady máme, stabilizovat se s dýcháním do papírového sáčku, já na ní nakliknu a uvidím, kouknem, jestli to jde, jo, zhluboka dýchat, tak to ještě zkusím. Za kolik? Nope. Nikoho neznám, tak to no. Tak to doje, sakr, blé. Shitty. Neuklízej, to uklidí plamboť. Ten je na to šikovnej. What's wrong? Damn it.
Tady máme tak trochu mimo zážitky v jiných dimenzích mají za následek. Jenom se s tím jako nesvává, buď se zhluboka nadechněte nebo ne. To vypadá směšně. Oh my gosh. Jo, ale boha, dobrý. Tak. Dána pojede do školy a... bude se seznamovávat. Laura se nám taky za chviličku zbudí, takže ta půjde zdál u omeletu, tady dělat recyklovat, mohu, děkuju, znám nového kamaráda, když nám mluvit s přáteli, to nejde, nejdřív se musí jít s někým se setkat, ok. Všichni chtějí nějaký jíst. Ne? Tak. Palčinky třeba a sprcha. Já se tak podívám, jestli může... Já to stopnu. Se podívám, jestli Plumbot může jít do katakomb. Prozkoumat katakomby. Ale myslím si, že ne. Nebo mohl by. I don't know. I try. Jo, on tady prostě tak fajn, tak bude prozkoumat katakomby. Yes. That's awesome. Ano, by mohla taky, počkat, ano, přece s někým se třeba jen tak popovídá, třeba tohle se jen tak popovídá, potom bude do katakom. Možná najdeme čin a budeme si přát bohatství. Oh, she shit. Jak jsou testy. Co chceš? Zvol si práci v oboru stylista. No, v oboru zdravotnictví. A vypadá to, že nemají žádné zaměstnání. Myslím, že zdravotnictví je fajn. Že jsme mohli. Ale my nemáme noviny. Máme dobrý. Sleno týdenní události. Wow. Ne, není tady. Najít si práci. A zkusíme teda sleno týdenní události. To je strašně špatná noc, paní na levné posily spolehlivě otráví každého stímíka. A uvěděte je školnému párnu. Nooo! Co na to to myslíš? A všichni jsou strašně ne v pohodě. Ani se prostě nedivě, mají hlad a bleh. Takže, Laura taky. Žena Kostislava, nej to obludko. No, walk away. No, walk away. To, Kostislavě ležícího před vaším simíkem se vynořil strašlivý duch. Dožadoval se na simíkovi jedno pramínku vlasů, jinak uvidí. Já dám utíct, protože jako Plumbot a vlasy. Možná, že má, ale já jsem neviděl. Je, nevím, jak dlouho bude tato část trvat. Tak bychom mohli to změnit. Způsobit tuto událost. Že by mě za chviličku přijít ten... času, ten, jak se jmenuje, Limit, já fakt nevím, jak se říká jmenuje, Ježiši, to taky není, opravdu chcete změnit budoucnost k horšímu, nejdříve je třeba vyvolat destrukci a chaos, posloužit, aby nám mohl tento stejný magnet, který dokáže přitáhnout k městu meteory, vezměte jej, namířte na oblohu a přitáhněte pár meteorů. Teoru. Určitě to vzbudí nějakou pozornost. OK. Třikrát. Tak teďka uvidíme, jak se jmenuje. Emmett. A ne... To je asi ten pán času. Je pán času.
Já jsem se vůbec nemohl vybavit, oh my gosh. I'm so stupid. John, Blarney! Taken him off to be va. Negami, negatindo. But then, zalabim, wazo, mi gaga. Ona řekla gaga. Ona řekla gaga. Gaga. S kým telefonuješ? Co je ti do toho? Jsem tvůj přítel, můžu to vědět. Kámoška. Jen aby. Co? Ne, pardon. Já mě rád dobinkuji taky, smíky. To ne, bohuře. A je pět dní do zimy. To se nemůžete uklidit. To lurk. Přejde domů, uklidí. Oh, on má víš. Kračovat dál. Jdu se tady době. Tak myslím si, že to mohlo by se stačit. Tady už si nikdo není doma. Cože? Aha, on školní výlet. Boží. Ty ne. Jsi hodnej, ale ty ne. Máme tady od toho plambota, ten to udělá, až dorazí domů. Frozen 21 dělá v průzkumu katakomb ohromné pokroky. Kromě pár podivných zvuků a extrémně znepokojivého zápachu si to Frozen 21 užívá. Ještě tu lepku. A nevím. Okay. Vyzkoušet všechny alternativní budoucnosti, získat uznání a nechat si postavit sochu. Frozen 21 právě slyšel někoho zpívat hluboko pod zimí. Kvalita zpěvu není moc vysoká, ale Frozen 21 je přesto zvědavý. Hej, ty zvědavíče. Dana Patrice ze svého výletu do mauzolea přivezla dárek. Prostě bude dala raz dárku. Jdeme se značku nějak zkusit, domů se vás teda bavila, teď s Alsan. Takže jdu domů. Taká strašidelný hřbitov a záhadní pan kapustík. Já nevím, jestli to mám prodat, jestli ho mám prodat. Řekl, vyskočil obrovský zombický medvěd, aby postrašil si mi Kalaura. Nebylo připraveno, že se si mi bude schopen odolávat vysícím zombickým medvědům. Tato příhoda poznamená ubohého Lauru na celý život. Ačkoliv to si mi v Frozen 21 v podzemních peřejích málem přežil, promáčené kalhoty ani temné vody nedokázaly zabránit si v tom, aby uplaval i s pokladem záhadný pan Trpaslík. Zase. Takže zdravotnictví, takže já to prodám oba dva ty trpaslíky. Já to nechci. I'm scared. A to ta hudba nebyla, škoda. A máme 7523. Semínko salát. What the fuck? To se netahej. A máme za to prachy, soutěž o nejlepší účastník přítky. No. Ta už jede domů. No. Co ty, jak to, že jsi nebyl na záchodě? Když se pracuji. Tak. Taky se ať se s někým pokecá, třeba tady se s šéfem. Tak a půjde potom sem. Tak on si udělá domácí úkol, podíváme se na ten plagáč. Wow, to je měsíc tam. Jo, to necháme, je to jenom z 300. Tak, dobrý. Ten plombot to by všechno. Come on, nesekej se, please. Help me, help.
Tak jedno, přinese prachy, prachy, prachy. Tak si jde dát něco rychlého, třeba dát salát. Sprcha, jasně, na záchodě telefonovat. That's great. Tady máme dobrodružství v katakombách. Průzkum mauzolea byl naprosto děsivý a totální příval adrenalinu. Kdy se tam můžeme vrátit? Never. Ne, někdy tam taky půjde. Když budeme mít víc prachu, tak bych chtěl vylepšit baráček. Aspoň 10 000 by to chtělo. Tak stačí. Come on, guys. What the hell? Tak, já se napiju. Pardon. Tak a použijeme magnety. To dáme. Tak vidíme, jak tady jak to přitahujeme. Když nechápu, jak takovýhle obří magnet vůbec může. Ten obličej. Se koukneme, co přitahuje. Doufám, že to můžeme. Doufám, že to máme i dělat. By to bába. Nerozstavíme, prodáme. Jenom za 55, taková cepka. Takže dvakrát těžký jen. Cetka. What? No, i když je to za víc. I love it. Chtěl by to za 1000. Možná i víc. A zase chčí je pořád, bože. Teďka mi poslední dobou všude jenom prší, prší, prší víc. Jak seš na tom s tím domácím úkolem? Špatně. Není magnet na meteority úžasný? Zbožňuji ho používat k rozjasnění noční oblohy. A pačka byla opřejmě, Andy nezahalil a jeho vědnost pak pokročila technologie se zvyšuje na úroveň 3. Anderson díky své znalosti pokročila technologie získal Xela, Futech a Prohorody, schopnost naprogramovat do syntetického jídla rybce na kouli z osudu, další sny pro snový kokon. A tady fungovalo to ještě lépe, než jsem myslel. Nejenže jsme změnili zemskou přitažlivost, abychom přitáhli meteory, ale ve městě se také objevila nová skupina s názvem Liga zainteresovaných příznivců apokalypsy. Zdá se, že se na dobré cestě ke změně budoucnosti. Najděte ji na jejich setkání a poslechněte si, jak vážně to myslí. Yes. Takže to takhle? No. Au. Tak co? Ještě jenom vám tady ukážu, jak se dobíjí. Wow, ta baterka. To jsem se nevšiml. Já bych se toho docela. Haló, kde už to bude? Jenom 90. Lauro. Ale aspoň něco než nic, že? Tak, konečně Laura už udělala, pardon, Diana udělala domácí úkol.
samozřejmě to ukončím, tuto část, až to oh my gosh. Wow, what's wrong with you? Co to s tebou bylo? Až to změníme tu dystopickou, tak tam pojedeme a ukončím to až tam. Až to bude krátký, možná ne. Uvidíme. Nechci, aby to bylo nějak moc, víte, dlouhý a tak. Už zase, padni, tady máš co dělat. U velké chlupaté lamy, oni se opravdu myslí, že nastane konec světa? To je ještě lepší, než jsem čekal. Nejsem si jist, zda bylo na setkání dost lidí, aby vzniklo opravdové hnutí. Jděte do města a šiřte zvěstí, že nebe padá na zem, ať si všichni myslí, že konec už se blíží. Celkem 6. OK. Díky, že jste zašli na to setkání. Díky zainteresovaných příznivců apokalypsy jsme tam dávali aspoň kafe a koblihy zadarmo. Tady máme, konec světa přijde brzy, Edis díky předpovědím konce světa věří, že už to nebude dlouho trvat, proto také odpovídajícím způsobům vyšiluje. OK. Takže se podíváme, kde pak ho máme, máme ho tady. Podíváme se sem na festival, nebo na park. Snad se to načte brzy a doufám, že tady budou nějací simíci. Ale 6 to nedáme. Přesvědčit. Tak. Kudy jde, propůh? To mohlo jít. Hello, I'm here. Proč se? Ne. A ne. On se neotočil, to je... Aspoň ty se otoč. Oh, děkuju. Taky přesvědčíme. What the hell? Že jsme přesvědčili nebo co? Ne. No jo, stará paní, vždycky starý paní se... Ne. Špecivá kolika krevná z blablabla. A přesvědčili. Ne, není to rodný období. To je do budoucnosti. Běž pod ní. Co dělá doma? Se s ním kecá. Počká, možná, že jde i přemluvit tady. Rodina. Ale ať ona jde spát, se s ním nekecá. Můžeme přesvědčit, oh, my můžeme přesvědčit i Lauro. That's awesome. Já mi napřed sem. Staří lidi jsou fakt manipulativní. Nic ve zlým, tady jako ve hře myslím. Ne ve skutečnosti, ve hře. Of course. Tak. Já si to pauznu a podíváme se. Když tak tady, ať si netrhá pár kytí, protože možná taky bude spoustu prachu. A už máme 8 tisíc.
1110, což je cool. Tak a koukneme se z bladalka. Vypadá to, že tady žádný semík už není. Takže zkusíme, nevím kde. Jsou na hřbitově. Tady by mohly být nějací simíci. Tak a tak. Můžete konečně přestat prchat. A nevypadá to, že tady jsou nějaký simíci. Může tady? Ne. Může na radnici? Ne. I don't know. Možná tady v prodelně. To ani nevím, jak vypadá, takže se na to kouknu. Simík. Tak tady. Aha, malinký kluk. Wow, ta prodelna vypadá dobře. Takhle, pojď. Už to snízne. 200. 75. Za 10. Za 15. To se ani za řeč. Zkusíme, může i kluka? Ne, to nemůže. To je škoda, že nemůže i kluka. Ne, ni. To je nahoře. Nothing. Prázdný, velký prostor. That's so cool. Tak aspoň jenom jeden cmík. To jsou 3 ze 6. Dítě nemůže. To je škoda. Šetrný kuchař z přírody rodině založení. Co tady? Bude tady někdo? Hello? Is anybody here? Tam načte ty textury. Ale nope, I don't see it. Kde jsou všichni? Doma tady nejsou. To je teda prázdný město teda. Už nebudu tady. Je tady někdo? Kdokoliv. Oh my gosh. Někdo povraždil simíky. No nic, no tak já budu hledat. Abych vás nezdržoval. Tak jo, co střih. Tak a jsem zpátky a tady jsem našel 4 simíky. Co jsem strašně rád. Uvíš, co tady dělaj. Ne, prosím, neodcházejte. Ne, já chci s mnou pokecat. Rozmatická, blablabla, nemusíme vědět. To přetočím. Takže jednou jsme nepřemluvili. A počítá se to, jaj. Tak už nemusíme, protože už bude 6. Tak a mohl by se tady potom napokat. A jak doufám, že všichni spí. Ježiš, já jsem něco odkakl zase. Ale vypadá to, že to asi funguje. A Laura zase dívá a nespí.
Když celkově bych to mohl jakoby zrekonstruovat ten barák, protože Frozen 21 určitě povedlo se. Všichni ve městě jsou přesvědčeni, že se blíží konec světa. Až najednou. Vypadá to tu trošku moc uklízeně. Měli by se všichni přesvědčit, aby kolem sebe pohazovali odpadky, když se nikdo nebude o nic starat. Budoucnost se určitě změní k horšímu. Úspěšně vtipkujte o životní prostředí a pak už jen sledujte, jak množství odpadu poroste. Teď nevím kolik. Zase 6 semíků. Já bych proto řekl, tak já to teda střihnu až do těch 6 dosáhnu. My jsme se fakt nějak moc nezdržovali hledáním. Tak, no takže se mějte. Takže stříhám. Tak, a jsem zpátky. Ještě jsem dal, aby se Andy trošku odpočinul. Tak, třikrát. A je to už pětkrát, myslím dvakrát nebo třikrát jsem myslel, že prostě to nechtěli udělat, byl na něm prostě naštvaný. A narazil jsem na ekologicky smýšlející, nebo nějak tak se to. Tady Diana se seznámila teďka nevím, tady Abel Bodej a zase Frozen 21 je v tom. Wow, toto je v katakombách, takže údržba potřebuje. Jo, to by mohlo udělat taky, to je dobrý, že to taky může udělat i roboti. Byl jsi tak přesvědčivý, že mě na chvíli opravdu přemohl dojem, že ochranou životní prostředí pohrdá. Oh, je zde Emmett. Kde se na něj? Jako na obličeji. Pane bože, tolik těch tetování. Look at me! What a Yarbus! Vůbec nechce. To je hejzlík. Wow, nevypadá špatně. Jo, a všude jsou takový odpadky. Tak teďka nevím, jestli se mi to... Rozpres. Teďka nevím, co se stalo. Je momentální. A máme tam už dystopickou budoucnost. Takže domů, všichni domů. Když ono potřebuje pracovat. Podíváme se k němu. Já už to vzdám. Počkáme, až se to načte. I ten plombot a... Come on, guy. Dělej, dobrý, tak. Tak, vidíte? Takhle se udělá sebe naladěný. Zapojede domů. Taky potřeba. Jo, a ještě jsme zapomněli na... A jo. A jak vidíte, už tady je... jiná barva. Taková červená a ty blesky, wow. Tak. Použije, dá si z prchu. A vlastní pohár, tady to myslím bylo taky. Ty odpadky. A ne, nepojede nikam. Zůstává tady, počkáme na dál a pojedeme konečně
Pokud Eddie nezlepší své pracovní nasazení, čeká ho potrestání. No a co? Ona je tady, aby... To dostala ve škole a... Za to dostaneme prý prachy. Teďka přemýšlím, že než bychom tam mohli... Ale strašně bych chtěl prostě toho džina. Takže, že bychom ještě nejeli v této části do budoucnosti. A ne, ne, v této části teda ještě nepojedeme do budoucnosti. A budeme prostě, budeme prostě hledat džina. Aby jsme měli víc prachu, aby jsme potom se v budoucnosti mohli koupit nějaký baráček a tak. Samozřejmě ještě bych chtěl tady ten barák vylepšit. A pokud byste chtěli, tak i dám na stažení. Pokud budete chtít. Diana Potter najednou ztratila přehled o tom, kým je a změnila se její osobnost. Přišla tak na své vlastnosti královna, večírku, kuchařka, přírody má štěstí. Teď mít vlastnosti rebel, vnímavá, ambiciozní. Fuck you. No, ale až. Kde pak máme radní, tu nemocnici, kde je? Jej nevidím, tady, já jsem slepej. Zajdeme. Co to má? Co to chci taky? Za kolik? Já koukám, oni nemají vůbec co. Jste fakt hrozný. Tak. Come on. Dobít se. Třeba jo. Na zdraví. Tak. Když bych to mohl udělat i teď. Trošku. Tak jo, já to teda udělám, ale až za kameru, takže to zastřílím. Jsem zpátky a jak vidíte, už jsem trošku vylepšil pokoj tady, jak vidíte, to je z budoucnosti a tak. Samozřejmě není to úplně zase tak podle mých představ, jo, ale časem, až budeme mít víc peněz, tak... tak to prostě mě to vylepšíme. Nebojte. Jdem do krámu, zkusíme dát vlasy. Já teď nevím, jestli tam půjde... Jo, půjde tam i ona. A já to asi se za chvíličku... ukončím tuto část. Se vyhrát loterii. To bychom mohli. Samozřejmě to. Půjdeme do budoucnosti se na to podívat. Na ty čísla, když to koupíme. Je to škola pro dokončení příležitosti. Tak a už nepůjdem. A už tady máme tady Lauru. Laura, yes.
Come on. Tady máme taky, wow. Můžu dostat tady jedno. Tady není to, to prodáme. A máme hned 956. To taky půjde do domu, stiskneme páčku. Moje fotky. Dá se to prodat. Dá za 90. Takže tak si nechám. Pomocník čišníka zakopl a převedl na vás, tak křičíme jako ps. Pomocník zahanbeně zmizí v kuchyni, za chvíli přijde vedoucí s omluvou, nemusíte platit svou ústradu a návod. Dávkem dostanete 10 smůl na nové oblečení. Yes. Doprava. Co, tady bazén. Aha, tady. Jako fakt. Bez oblečení jsem skočil. Tak stačí schovat. To je prostě boží. Hravý mížik. Sice nic, ale... Aspoň jsme ji schovali v oblečení. That's awesome. A zase někdo skáče. A zase bez oblečení. Pane bože, zpamatujte se lidi. Do tohle toho jezírka. Se konečně se bavil své zmatenosti a zabral na to kompletní změně osobnosti. Yes. Oh shit. Ještě tak si to stopněte a přečtěte, pokud budete chtít, tak a já jdu už domů. První máte. Tak, osprchne se. Určitě ten baráček trošku zvětšíme. Protože tady fakt mají míst, málo místa. A má špatnou náladu. Půjde potom domů, no, domů spát. To taky. A nic. To je teda. Takže našel. Ještě. Je. Koukneme se, jaký má plambot. Wow. To nělo zkošení. Víte co, já to teda už ukončím, že mám jo, já to ukončím, takže pokud se vám tady ta část líbila, tak mi dejte prosím palec nahoru, pokud mě tak palec nahoru, doufám, že palec nahoru dostanu. Pokud mě ještě nemáte v odběru, tak se mě prosím přidejte. A mějte se krásně, užijte si den a that's it. Takže budeme teda pokračovat, zkusíme ještě jednou na do těch katakomb, když ne, tak prostě pojedeme do dystopické budoucnosti. A tak, takže zatím čau.